To půjde rozhodnout, vole. Však to je, aby vole tam nějakou infekci, aby tam pro zauřekli, vole, tak kuchyče. On prej, jak byl v hoře, tak sekl do klíňáku a mu tam ten střeb odletěl do prstu. Thank you.
Thank you.
Otočí! Thank you.
25. Thank you.
34. Dostaniemy na 100 sekund, tak to jest.
Vaťa, ne, teď má prostor. Vaka, svatí. Nebo není? Není, ne? Není penalta, je?